Miluji svou snoubenku od chvíle, kdy jsem poprvé pochopil, co je to láska. Setkali jsme se, když mi bylo 15 a jí 14. Byla krásná, milá a zábavná i přes problémy doma. Byla materialistická a otevřeně říkala, že se provdá jen za lékaře. Nebyl jsem vynikající ve studiu, ale tvrdě jsem pracoval, abych se dostal na lékařskou školu. Zatímco jsem studoval, ona se věnovala uměleckému studiu a randila s jinými. Když jsem se dostal na lékařskou fakultu, začala být přátelštější a začali jsme spolu chodit. Podporovala mě během celého studia medicíny a představila mě svým rodičům. Před 2 týdny jsem si všiml červených skvrn na jejím těle, pravděpodobně od štěnic. Žádné štěnice jsme nenašli a tak jsem navrhl krevní test. Do nemocnice přišla s mužským kolegou a rozhovor s ním ve mně vzbudil podezření. Později jsem ji sledoval a viděl jsem, jak jde do jeho domu. Od té doby jsem zjistil, že mě podvádí. Věnoval jsem jí celý svůj život a teď nevím, co mám dělat.